řečeno, ten stavebně technický průzkum a diagnostický průzkum trval prakticky rok. Kromě těchto dvou věcí se dělal ještě podrobný výpočet zatěžitelnosti únosnosti tohoto mostu, aby jsme viděli, zdali stačí tomu provozu, který tam dneska je, protože most byl postaven v roce 1901 a parametry dnešních zatížení tramvají a automobilové dopravy jsou na zcela jiné úrovni. Výsledkem toho je, že most z hlediska únosnosti je v dobrém stavu, nejsou nutná žádná omezení ani do budoucna. Trochu horší to je s tím stavebním stavem, protože od roku 1901 nebyl ten most nikdy zevrubně opravován.